Čus lidi, já vás zdravím u 14. epizody ze série Bioshock Infinite. V minulém díle jsme tady spadli s tím letadlem, protože nás schodil takový ten obrovský songbird, ten velký pták, který tady vězněl Elizabeth. No a my jsme to samozřejmě přežili. Takže můžeme pokračovat. Tohle jste lidi se tady zobrazují čím dál tím víc a jsou tady divný prostě, hrozně. Můžeme to vzít? Můžeme. Samozřejmě, že ano. Co pak na tom je nakreslený? Ano. Jo takhle, no jasně. Podle toho nákresu. Podle toho nákresu vždycky v těch velkých sochách je vždycky nějaká píšťalka, která ty toho ptáka přivolá. Netuším teda jak, ale mám dojem, typuju. Takže, hold to look. Můžeme se tady podívat nahoru. Nějaká socha, skála vytesaná. Někdo z vás mi tam psal, že jsem zapomněl ukázat tady tu druhou schopnost tady u toho. Takže vám ji určitě ukážu. Já se teďko nejsem moc rozmluvený, protože jsem si zase chtěl zahrát trošičku toho Skyrimu a je to taky hrozně moc chytlavý. Takže než jsem si zase přenes zpátky takhle do Bioshocku, že jo, tak nevím. Tak, co pak to máme tady? Taky nachytle, ne, dobře. Aha, to už se jenom přátelé tohle. To jsou nepřátelé tohle všechno, že jo. Já jsem si to myslel. Můžeme použít tu schopnost. Tak, tady uvidíte, vám krásně takhle předdemonstruju tu schopnost, jak vypadá s tou vodou. To znamená, že pokud tady napřítel, tak vy nastavíte ruku, takhle vystřelíte vodu, přitáhnete nepřítele a sestřelíte ho. A je všechno. Je to jednoduchý, je to velice praktický. Že? No tak tohle to možná tak jednoduchý už nebude. A už nám dochází zdraví a docela kryt... ne! Dobře. Nám ubylo nějaký prachy nám ubyly, že jo? To mi se bude těžší, než jsem si myslel. To znamená... Takhle a takhle. Zkusíme to takhle, jestli to bude fungovat. Tak. Crows on you. Aha, dobře, tak to nebyl asi nejlepší nápad. To vůbec nebyl nejlepší nápad. Tady taky někdo... Proč jich je tady tolik, sakra? Co pak je to tady? Vending machine, na co? Je tady něco užitečného? Ne, samozřejmě, že ne. Kam to nasolíme sem? Elizabeta, už jsem to málem hodil na ní. Tady by měl něco mít, mám dojem. Go ahead! Elizabeth, to střílej. Trefil jsem ho, ne? Teď jsem musel trefit. Tady se taky zobrazil nějak. Prostě jenom si ten Bioshock řekne, že se tam nějaký zobrazí, tak se tam zobrazí, že jo. Tak. Tady jeden. Kde je ještě někdo? Vypadá celou dobu tak nevinně, ale určitě tady někdo bude schovaný. Hellfire, co to je za zbraň? Díky. A už nám zničili životy. Co se děje, bože, tady je to tak těžký nebo co? Ne. Znova, no tak jdu pryč. Na to vám, hele, na to vám opravdu, ale opravdu kašlu. Tak, zdraví. Jo, no a zase ho máme míň, tyjo, to je příšerný, fakt. Takhle. Zase málo zdraví. To vůbec nejde, tohle se tady si polete ten balon, že jo, klidně.
Jo, takhle, aha, ono to nemá moc dlouhý dolet. Dobře, no tak jak chcete. Co tady máme za schopnost? Tohle. Takhle. Já jsem si to myslel, že to nějak bude, pánové. Hm? Takže, já bych si teďko mohl vzít. A nebo to šlo udělat i tím druhým, no to je pravda. Ještě někdo? Jo, ano. Přesně tohle co jsem si takhle naplánoval. A ono to co? Ano, ono to vyšlo. To je najednou jednoducho, co? V jednoduchosti je krása. Tak, aby jsem si možná mohl zkusit ještě skočit tady nahoru. Tady byly ty medikální blbosti. Jak se tomu říká? No, lékárničky, ano. Prachy, prosím. To je jiná, prostě, ta Elizabeta, jak se převlíkla, tak vypadá tak jako divně. Jako byla lepší podle mě předtím. Dobře, Elizabeta, tam. Proč to tak dlouho trvá? Už to mám, výborně. Co to je? Jo, tohle to jsem viděl taky na nějaký videí, co to sakra je? To jsou asi hlavy, že jo, jenom, nejsou to mozky. Jo, to jsou jenom hlavy, aha. Nevím, já nevím. Opravdu, tohle to hodně taky let's playerů přechází, ale já fakt nevím, jako co to je. Vůbec netuším, neporadím vám, taky jsem na tom stejně jako vy. Netuším. Tak, co pak to tady máme? Jo, že to zvýší, jakože si k sobě můžeme přitáhnout třeba dva na jednou. Tohle to je, no to výborně, že když je vyhodíme do vzduchu, tak tam budou poletovat dvakrát díl. Tohle to zatím nechci. To je hodně, za hodně peněz. To je všechno za hodně. Výborně, no a tohle to. Já myslím, že jsme na tom zatím dobře. Tady je lockpick, sůl. Výborně, už nám to odemkla. Výborně. Ono je suprová, tyjo, fakt v tomhle s tom se jim nikdo nevěruná. Co pak to máme tady? A infusion, takže do čeho to investujeme? Já bych řekl, že do zdraví. Zdraví máme nejmíň. Tak. Nice. Dobře, se mi zdálo, jako by se tam náhodou čistě otevřeli dveře, že jo. Jenom pocit, no. Co s tím naděláte? Kudy se má jít doopravdy? Tudy? Tady na rozdíl od toho Skyrimu můžeme použít tu šipku. Ano, to jsem ještě neříkal. Vy, co to nevíte, tak teďko jsem na svém kanálu odstartoval úplně novou sérii, která se jmenuje Hon za prísty. A odehrává se to ve Skyrimu a je to, když tam nějak bojuju s těma kouzelníkama takovýma. A snažím se nějak je tam prostě dostat úplně úžasně. No, je to zajímavé, určitě se na to podívejte. Proč to neníčí? Teď je to zničil oba dva, že? Kde? Dobře, tak nic. Určitě se na to podívejte, odkaz samozřejmě na celý playlist, na celý... No, teď mi vypadlo to slovo. Celý prostě... To místo, kde budete mít všechny videa naskládaný, seznam, ano, seznam. Tak budete mít samozřejmě v popisku videa, to jsem říkal už. No, ale zatím je tam teda jenom jeden díl, ale bude to celkově skládat z 8 nebo dokonce 10 dílů. Mám dojem, že z 8. Nebo z 9, takhle z 9, jo. A každý díl se bude zaměřovat samozřejmě na nějakého jiného kouzelníka, nicméně ukazuje tam ty masky, ukazuje tam ty schopnosti. Ne, tohle jsem nepotřeboval. Do prčic. Takhle.
Já mu tam nastřílím tohle schválně, jak se s tím poradí. Čím rychleji to mačkáte, tak tím je to efektivnější. Tak, no tohle to bylo krutý. Prosím tě, dělej, Elizabeto. Ona se o sebe umí postarat, tak krásný tohle, to prostě nemusíte se o ní starat. Jako volídy. Ta se vždycky někde zapomene a pak nevíte, co je s ní. Lidie, pro ty, kteří by nevěděli, je taky takovýhle podobný sledovatel, akorát ve Skyrimu. Tady vylutujeme krásně. Tady do toho jsem se ještě nikdy nedíval, co to je. Teleskop, dalekohled. Jo, dobře. Ne, takhle. Tady můžeme buď Harpin Lock, výborně, takže tohle. No a tady už není nic, jo. On byl ale živý, proč je mrtvý najednou? Díky. Tak pusť mě prostě sem. Raz, dva. Proč se najednou ty dveře zavřely? Co máme my za zbraň? My máme tu hand kanon. Máme ten kanon, jo? A tady by mohla být sniperka. Máme hand kanon a ten velký kanon. Co to je za lidi? Mě by se fakt zajímalo, co je tohle za lidi, prostě oni jsou úplně všude, oni se teleportují, podle mě nejsou jako normální lidi, to jsou nějaký třeba duchové nebo nějaký vzpomínky, jde říct, určitě nebo něco takového. Hele, je tady sniperka a určitě by jí sem nedávali jen tak. Takže? Už? Něco? Tady bude přestřelka podle mě. No i když ne, tady ne, to je jenom takový nenápadný nástupiště. Otevřít prosím. Klíč prosím. Elizabeto, otevřít. Vždyť je ten zámek dole. Tak. Jsem tady uslyšel takový zajímavý zvuk, ale to nic nebylo. Tak, tady uděláme parkour potom, po kamenném zábradlí. Tak, nahoru, výborně. Tak co? Zajímavé, co? Bam! Bam! Ještě někdo? Ještě někdo si chce se mnou zahrávat? A dopadnout stejně? Jo, oni tady zamordovali nějakou dámičku tady. Co to je za katy tohleto? No ne, asi ale. Našla jsem nějaký prachy. Chceš ty prachy? Ne, vůbec je nechci, že jo. Jdu tady nakupovat, ale nechci. Hele, damage boost 2. Já nemám dostatek peněz. To ne, tohleto. Tohle musíme napravit. Hele, tady byla peněženka, ne jo. Pořád máme 300. Sem se vrátím. To teda nenechám takhle. Tady nic, nějaký medvídek tady, voxofon. Nějaký kovboj tam. Tady nejsou prachy někde. Prachy, Elizabeto, najdi prachy. Tady nic. A nahoru se má jít, jo. No dobře, tak mě nezbývá zatím nic jiného, než tam jít. Tak, to bylo takový velice efektivní zabití. Tak. Já myslím, že tam je ten nejnebezpečnější. Já jsem říkal, že oni budou lítat delší dobu. Co to tam svítí na tom? Aha, dobře, krátké zdraví, kritické zdraví. Pryč. Ale Elizabeto.
Tohle to bylo krutý, jak jsi to udělala. Co nám to tady pořád svítí? To jako hoříme, nebo i ten kanón nám tak zajímavě plápolal. Ještě někdo? Ne, už nehraje epická hudba. Což znamená jediné, a to, že jsme... Hele, už máme 601. To znamená, že si to můžeme jít vylepšit. Otázka je, jestli tady... tady je ten stroj. Výborně. Takže jmenuje se to Damage Boost. Teď budeme úplně nepřemůžitelný, fakt. To jedna rána tímhle s tím a úplně je všechny dostaneme. No, ne takové. Tudy. Tady jsou nějaký prašule ještě. Silver Eagle. Zlatí, teda stříbrní orly. Orlové. Orel bez orla, jako pán bez... Zlatí páni. Ano. Jo, hele, tak tady bude možná inteligentní hodit tohle. Takhle, Devil's Kiss. Tak. Eat it. Tak. No, já ho můžu na... No, nemůžu. Už jsem ho zničil, tak... Vzít ho na chvilku jako na svou stranu, jsem myslel, že jo. Když nemusím, tak to nechám. Takhle, já si vezmu to Bunking Bronco. To je strašně těžké, tohleto. Jak to mám udělat? Tak. Do it! Crank Gun tady je nějaká... Pořád hraje epická hudba, což znamená jediné. A to, že jsou tady... Co? Další nepřátelé. A máme málo taky. Co se děje? Ne, lag, freeze. Něco se stalo, nahrávání. Načítá, dobře. Hele, zase nám svítí ta zbraň. Jo, ale to něco znamená. To znamená, myslím tohle, teď jsem mi se na to vzpomněl. Hellus Runner Head. Ne, tak to není ono. Jo, takhle, no jasně, to je ono. Když máme extrémně málo života, tak dáváme dvakrát tak velký poškodu. Teď už ne, že jo, protože... Bam! To palice přímo. Na tebe. Pouja. Tohle to bylo kruté, co? Ne, dobře, tak ne. No, tak na jednu střelu, dobře. Tak, dobře, hele, co se hodí na hodně lidí? Tohle, že? Tak. Tak, takhle tam hezky rozstřílíme. Tak, já teď dávám ten dvojitý Ne! Jak to mám dělat? Vždycky musíme mít za sebou peněz, dobře. Takže teď to rozvrhnu. Tohle to pošlu na něj. Jo, jasně. Tady už není. Proč tady není? No tak. Proč tady není ten trotl? Takhle, hele, tady je jeden. Já jsem skočil vedle něj. No dobře. To se moc nevyplatilo. Ale ono jich tady je přece jenom dost. To nejde říct, že jich je tady málo. To vůbec ne, ale... Jenom, že mě to tak jako... Hele, já vám ukážu teďko ty dvoje, ty, jak se dají krásně pochytat. Jeden, dva. Tak. A mám dojem, že funguje i fyzika tady. Ne. Tak příliš pozdě, ale kdybych tu elektřinu střel do té vody, tak je to se elektrizuje úplně luxusně. Hele, ten velký robot, že jo, tady. Ne, tak takhle to nebude. Kde je?
Ano. Tak. Tak. Ne, sul. A Elizabeth, dělej, házej. Zdrhej, dojete. Nemáš co jiného dělat. Tak, máme dvojitý damage. Tak, teď to ono. To je ono. Tak, teď jsem... Ne. Takhle. Pojď si na to. Stoupni. Tak co, to se ti nelíbí, co? Yeah. Ne, pozor. Prosím tě, dujte, co to děláš? Hele, dobře, tak už nemám sůl žádnou. Co budeme dělat? Nemáme žádný vigory. Nebo jako nemůžeme nic použít. No, ale minimum soli máme. To je opravdový minimum. Co je tady? RPG. Aha. Dobře, tak to se mi nemělo dostat do ruky. Tak. Kde pak je ten trotl? Myslím, že by se tam ještě jednou hodilo tohle. Tak, co ty na to? Tak. Vedle. No tak, tam se taky počítá, že jo. No. To bylo úžasný tohleto. Takhle se mi to líbí. Takováhle spolupráce, Elizabeto. To by nám šlo, co? Tak, tady vyzbíráme postřílený chlápky a chlapnice. Chlapkyně. Tady. Elizabeth, do it, Elizabeth. Tak, tady myslím, tak někdo bude, když ten nám nabízí cover. Nebo... Aha. Ne. Co to dělaj? Bam. Jak vždycky zahraje taková ta epická hudba, ne? Taky to drama, ne? No dobře, teď jsem řekl takový to... Ne, já to říkám pořád. Takový to. To je trapný už. Můžu jít sem? Můžu. Je tady někdo? Ne, není. Jsem se lechnul to. Lek toho stroje. Jsem nějak dneska špatně mluví. Jsem byl moc ticho. Jsem dlouho koukal na to, na ten Skyrim a procházel jsem si tam to krásné prostředí a úplně jsem na to zapomněl. No hele, myslím, že autosaving tady je, jsme přes těch 20 minut. Já vám děkuji za shlédnutí 14. epizody dokonce. Pokud se vám tento díl líbil, dejte palec nahoru, případně na odběr. No já se s vámi učím a uslyšíme se u příštího videa, takže čus!